Product placement je forma skryté reklamy. Jedná se o umisťování výrobků, názvů, log existujících značek do uměleckých děl, jako jsou například filmy, seriály nebo hry. Některé jsou opravdu divné, až si člověk řekne, co si sakra mysleli. Mé jméno je Nertadam a dneska se společně podíváme na TOP 10 divných product placementů ve hrách. Ještě než video začne, budu rád, pokud hodíte follow na Instagram Nertadam, kde se o novém videu dozvíte jako první. Po případě se staňte členem profesionálem a vaše jméno se ukáže na konci každého videa. A teď už si užijte video. KitKat Team Hospital. Hlavním cílem budovatelské strategie Team Hospital je postavit co nejlepší nemocnici, ve které se bude každý pacient cítit jako doma. K tomu vám napomůžou různé doplňky od květin až po nápojové automaty. Ty nesou logo známé sladkosti, která se jmenuje KitKat. Jedná se o oplatku s čokoládovou polevou, která se prodává po celém světě. Divné ovšem je, že automaty prodávají pouze nápoje a nikdy nerozdávaly čokoládu. To nejen nedává žádný smysl, ale ještě je těžké pochopit, proč spíš nekontaktovali výrobce nějaké limonády. Obama, Burnout Paradise. Míchat hry a politiku není nikdy dobrý nápad, ale když je někdo ochotný zaplatit nemalé peníze, je možné zkrátka všechno. Barack Obama byl americký právník a politik, který usiloval o post prezidenta Spojených států amerických. Jeho tým tak nechal umístit reklamu do 18 her, včetně závodní arkády Burnout Paradise. Mezi další tituly patřily sportovní hry NBA, NHL, NFL a další. Hlavním důvodem umístění bizarních reklam bylo oslovit mladší voliče. Nakonec Obama v roce 2009 volby vyhrál a je těžké říct, jestli mu tyhle reklamy vůbec pomohly. KFC Fantasy Star Portable 2. Smažené kuře z KFC se stalo součástí vánočních oslav ve většině japonských rodin. Za to může hlavně šílená marketingová kampaň. Dalším příkladem může být i spolupráce mezi KFC a sérií Fantasy Star. Ve hře určené pro konzoli PSP můžete najít samotný obchod s proklatě dobrým kuřetem. Kromě virtuální svačinky si mohou hráči přidat do své party samotného zakladatele KFC, Colonela Sandersa. Ten vedle vás bude nejen běhat a skákat, ale taky nakopávat zadek všem nepřátelům. Mimo to se ve hře objevila i zbroj a zbraň na motivy restauračního řetězce Pizza Hut. Axe Splinter Cell Chaos Theory. Někdy jde product placement opravdu šikovně schovat a to je případ třetího dílu populární stealth akce. Hra obsahuje dvě reklamy, jednu na žvíkačky Airways a druhou na značku pro pánskou péči o tělo Axe. Reklama na Airways se objeví v úvodní cutscéně čtvrté mise na vzducholodi před masivním výpadkem proudů. Ve stejné misi je i zipline sekce, během které můžete na budově vidět jasně neonový nápis Axe. Další různé produkty této společnosti můžeme najít v několika koupelnách. A nemusíte se bát, protože jsou hezky vidět i bez nočního vidění. Diesel Devil May Cry 2. I hlavní postava Dante potřebuje pořádný drip, aby mohl oslnit vlny nepřátel. I když druhý díl není zrovna povedený, obsahuje docela nenápadný product placement. Diesel je italská módní společnost, která vyrábí nejen oblečení, ale i různé parfémy nebo brýle. Právě ve druhém díle akční adventury můžeme najít kostým, který nese jméno po této značce. Capcom také zajistil, aby si toho každý hráč všimnul. Dokonce ve výběru kostýmu se nachází celé jejich logo. Pro milovníky skutečné módy nechal Diesel dokonce vyrobit skutečnou limitovanou verzi bundy přímo ze hry. Captain Drake Varlos and this here fine ship
is the far journey. Pizza Hut EverQuest 2. Objednávat jídlo přes různé dovážkové služby není žádný problém. Přesto se může stát, že hru nemůžete pauznout, abyste nestratili důležitý progres. Pak je zde druhý díl MMORPG hry EverQuest, která přišla s bizarním řešením. Pokud hráč napsal během hraní do chatu lomeno pizza, hra ho přesměrovala na stránku Pizza Hut, kde si mohl objednat libovolné jídlo. Pokud nemáte rádi zadávání čísel vaší karty, hra vám nákup připočítá k měsíčnímu předplatnému hry. Tento marketingový kousek získal velkou publicitu, ale bohužel byl hráč pořád nucen otvírat dveře kurýrovi. Mercedes Mario Kart 8. Vidět skutečná licencovaná auta v závodních hrách není tak neobvyklé. Co se ale stane, když jsou přidány do méně realistické, bláznivé kreslené hry, jako je série Mario Kart? Vypadá to prostě divně. Hráči si mohli stáhnout hned tři auta značky Mercedes-Benz, do kterých mohli posadit Maria nebo i princeznu Peach. I když modely aut vypadají hezky, je prostě divné vidět skutečná auta, jak si létají a využívají různý arzenál zbraní. Samotná automobilka dokonce vydala vlastní úroveň do Super Mario Maker s názvem Mercedes-Benz Jump and Drive. AMC Death Stranding. Dokonce i Hideo Kojima našel způsob, jak do záhadného světa Death Stranding propašovat nějaký product placement. Čeho si každý musel všimnout je energy drink značky Monster, který byl později odstraněn z prodloužené verze. A pak je zde také plakát propagující show Normana Reeduse na AMC. Ten uvidíte pouze tak, že pošlete postavu na záchod, který se po usednutí na mísu zavře. Kromě zobrazení plakátu se ještě ozve zvuk motorky. Subway Uncharted 3. Hlavní postava Nathan Drake musí něco po svých výpravách zakousnout, proto se spojila společnost Naughty Dog s restaurací rychlého občerstvení Subway, aby vytvořili tuhle divnou reklamu. V té vidíme hlavní postavu dělat různé kaskadérské kousky se zabaleným sendvičem v jedné ruce a pitím ve druhé. Když reklama vyšla, každý, kdo si koupil kelímek na téma Uncharted v jakékoliv pobočce Subway, mohl získat kód k beta verzi režimu pro více hráčů. Dokonce i beta obsahovala různé oblečení na téma Subway, které se do finální hry nedostalo. Dodnes se jedná o nejslavnější a nejdivnější herní product placement. Ještě než budem pokračovat, nezapomeňte dát odběr a zapnout si u zvonečku všechna upozornění, aby vám neuniklo ani jediné video. Doritos Metal Gear Solid Peace Walker. Předchozí díly známé stealth série obsahovaly některé product placementy ze skutečného světa, ale PSP titul Peace Walker to posunul úplně na jiný level. V japonské verzi mohl hlavní hrdina Snake pít plechovky Mountain Dew a Pepsi, konzumovat Doritos a stříkat spray Axe. Další věci jsou však ještě divnější. Speciálním propagačním kódem si hráč odemkl jasně zelenou košili Mountain Dew, která by vás ve skutečnosti spíš prozradila. Poté se zde nacházel Sony Walkman, který vám umožnil poslechnout si soundtrack hry. Hra se odehrává v roce 1974, kdy Sony Walkman ani neexistoval. Tvůrce hry obhajoval šílený počet product placementů tím, že chtěli hráče překvapit. A to se jim povedlo. Překvapení. Vaše hra je plná reklam. Tak tohle je pro dnešní epizodu všechno. Znáš nějaký divný product placement ve hrách? Znal si nějaký ze seznamu? A děkuji všem členům.